Príjemný večer vám želáme zo štúdia Infokanála. V tejto chvíli sledujete živú besedu s mojím dnešným hosťom, inžinierom Ivom Bendom. Možno niečo vám už meno hovorí, pretože stretli sme sa s ním pred niekoľkými mesiacmi a rozprávali sme sa s ním na veľmi zaujímavú tému, a to o jeho kontaktoch s mimozemšťanmi. Teda ešte raz by som chcela privítať pána inžiniera Bendu. Vítajte u nás, príjemný večer. Dobrý večer. Existujú mimozemské civilizácie alebo nie? Laická i odborná verejnosť na toto odpoveď nepozná. Mám tu však človeka, ktorý má v tomto celkom jasno. Pán Ivo Aštar Benda. Dobrý deň. Dobrý deň. Pán Benda je publicista, je momentálne na voľnej nohe a čo je ale to najzaujímavejšie a najdôležitejšie a čo bude podstatou aj nášho rozhovoru je to, že šíri informácie od vesmírnych ľudí. Já jsem v kontaktu s vesmírnými přáteli 2,5 roku, z toho poslední rok a půl neustále, to znamená kontinuálně. Poprvé jsem se skontaktoval 7. září, septembra 1997 s krásnou vesmírnou bytostí Aštarem Šeranem, velitelem velké vesmírné flotily, a s Guetzalem, což je člen taky té vesmírné flotily z Plejad. To první spojení bylo s perem, ano, čili šlo o telepatický přenos přes srdeční čakru, přes střed hrudí a tam vlastně se můžou lidé spojovat s těmi pravými bytostmi z nebes. Čiže napríklad vy ste niečo písal a zrazu niekto telepaticky vám vnúkol nejaké informácie a... Od začátku jsem požádal o spojení, ano, stvořitele prvotního všeho a všech, což je nejvyšší bytost nad tím vším, co tady je. Ako žiada nejakou modlitbou? Alebo... Normálně tak, jak to slyšíte, prostě požádáte, normálně požádáte. Vesmírní lidé jsou lidé jako pozemšťané, akorát žijící na jiných planetách a na vesmírných lodích. Jsou navíc velice pozitivní a láskyplní, to znamená, pozemšťanům neubližují, ani s nimi nemanipulují a neovládají je, ale naopak jim pomáhají ve smyslu takové nápovědy v duchu, to, co někteří lidé vlastně často slyší, takové ty jemné rady, takové ty pozitivní, jemné prostě slova, jo, ve svém srdci, ve svém duchu. A vesmírní lidé jsou tady kvůli vlastně pomoci pozemšťanům, protože pozemšťané, jak víte, mají spoustu problémů. A keď sa povie vesmírni ľudia, dá sa predpokladať, že asi aj vyzerajú ako ľudia. Ano. Vesmírní přátelé vypadají jako my, mají prakticky podobné až stejné genetické struktury těchto vnitřních těl. I'm not ready for that yet. I'm not sure I'll ever be. One day, perhaps? Yeah, one day. I look forward to it. There will be no need to destroy the sanctuary, Dr. McKay. What? No. I wasn't thinking that. We will keep the portal open for you until you're gone. Pochopitelně i střetáváme tady na Zemi anebo na lodích a také mě vzali na planety. A prostě opravdu jsou to krásní lidé, jsou to přátelé skutečně s velkým P a nikdy vás prostě nesklamou, nepodrazí. Na jednu vec mňa upútalo. Na vašej stránke som si všimol, že máte tam tých zástupcov alebo veliteľov vesmírnych flotil a medzi nimi sa objavil aj Ježiš Kristus. Aké on má s tým spojenie alebo prečo ho tam máte? Tady víte, že o Ježíši Kristu jako o určitém pozemšťanovi se hovoří a hovořilo v minulosti mnohokrát, ano. A vy ste ho videl naživo? Ano, stretol ste sa s ním? Aj ste sa s ním rozprával? Ano, spolupracujeme. A o čom ste sa rozprával? Čo vám... V podstate nejaké varovanie pre touto totalitou údajne už existuje. Ano. Nech sa páči. Skutečně je tady velice nebezpečná situace z hlediska zneužívání a rozvoje zneužívání čipových technologií, vůbec informatiky. Dlouhé generace lidé trpěli pod krutou nadvládou čipových veleplazů, kteří zabraňovali plnému rozvinutí jejich laterálních psychostatických percepcí.
Echte oči pofat svas šéfa ještě respekta. Nenechme interdimenzionální überplazy zasahovat do našich životů a uzavírat nevýhodné hypotéky na naše jméno. Prasacia chrípka je čoraz hrozivejšou témou. Napríklad vo Švédsku teraz skúmajú záhadné úmrtie 4 ľudí. Tí zomreli paradoxne po tom, čo ich lekári zaočkovali. Vláda údajne chystá masovú vakcináciu. Každý dostane špeciálny čip. Ak to očkovanie odmietne, toho vraj dajú do izolácie. Jež nám byly předány vyššími bytostmi z mimotělesné dimenze Kappa, byli naši přední fermologové schopni ukovat 200 posvátných amuletů, které vás ochrání před smrtícími paprsky vesmírných čipových nadještěrů. Objednejte si svůj ještě dnes a zároveň s unikátním medailonem obdržíte zdarma 3 pangalaktické bikrystaly, každý se silou 12 megakedarů. Zavoláte-li do 30 minut, získáte navíc leštěnku na krystaly zdarma. Volejte i hned na číslo 1625, ne Veleplazum. Všechny amulety byly dermatologicky testovány. Nevhodné pro děti do 17 let, těhotné, kojící a osoby se sníženou snášenlivostí olova, rtuti,